Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Nejprve o zeleném evropském šílenství, pár slov o dezinformacích a jak je poznáme, kontrola pladeb záloh za energie, to bude velmi užitečná informace, proč má vzniknout ministerstvo přátelství a také vám představím prvních deset identit z těch 72, jak jsem vám sliboval. Jdeme na to. Zelené šílenství Evropské unie pokračuje. To by mohl být titulek toho, co vás nyní čeká. V Evropské unii se opět rozhodovalo o naší budoucnosti a prošlo tam, prošlo tam rozhodnutí snížení energetické náročnosti budov pro dosažení klimatické neutrality v roce 2050. Pro, jak vidíte, tady v tom obrázku bylo 343 evropských poslanců proti 216. Když se podíváte na tu fotku, tak zjistíte, že za Českou republiku byli pro tři europoslanci za Piráty a Luděk Niedemeyer 109, ostatní byli proti, což mě, což mě, těší. Za mě zase pro mě nepochopitelné, nevím, jak se to bude vymáhat po majitelích třeba rodinných domů, to, to zateplení a tenhle ten závazek a pokračuje to, kontinuálně v těch šílenstvích, jako byl ten konec spalovacích motorů v roce 2035. Já jsem při této příležitosti našel 12 let, 12 let starý aprílový žertík, kde se v rámci, v rámci toho zateplení Vlastně, aby stát ušetřil peníze a aby to bylo takové zelené krásně, takže se zateplil i chrám svatého Víta. <laughs> Vidíte krásný obrázek, znovu připomínám, je to apríl z roku 2011 a jakkoliv se to eh, povinné zateplování nemá týkat památek, tak si troufám říct, že už jsme se nebezpečně přiblížili takovému eh, aprílu a to už jako moc vtipné není. Pojďme ale dál. Dejme si toto všechno, to, co dělá Evropská unie, do nějakého kontextu. Tady máte krásný koláč toho, jak, jaká část naší země koule tvoří emise z fosilních paliv a, a průmyslu. Když se podíváte, tak Evropská unie ta má 8%, Indie 7%, Spojené státy 14%, samotná Čína 30% a zbytek planety zbytek světa 41%. To znamená, my jsme na úrovni Indie. My jako celá Evropská unie jsme na úrovni Indie a jsme 3,5 méně na tom, máme 3,5 méně emisí, než má Čína. A jsme, řekněme, někde na polovině spojených států. Takže to, co my tady děláme, má samozřejmě jenom omezený, omezený, velmi omezený Vliv na ten celek. Znovu opakuji, 8%. 8% z celého světa. To je ten kontext. Takže tím já neříkám ne dělat nic. Ale aby jsme si takhle podtrhávali židly, to mně přijde opravdu, jak já jsem nazval, ekonomická sebevražda. Tak, to máme za sebou jedno téma. Druhé, dezinformace. Ono se to neustále vrací, začíná v tom být zmatek i tím, jak často se to používá šíříte dezinformace, seš dezinformátor, podporuješ dezinformátory. To slovo se stalo velmi oblíbené, zejména pro vládní politiky, novináře, mainstream, Twitter samozřejmě. Základní problém je, že neexistuje a ani nemůže existovat nějaká tabulka nebo nějaký web, kde by byl soupis těch dezinformací a soupis, řekněme, těch správných informací, ověřených informací, protože jednak nevíte, co kdo někde řekne, druhak, jak jsem už tady xkrát ukázal a dnešním díle vám to ukážu také, tak informace, která se ukázala jako nepravdivá, tak se po čase najednou vyvine a ukáže se, že to byla pravda, že to byly fakta. A opačně, to, co se původně říkalo, že je pravda, tak se ukáže, že pravdou nebylo. A v té chvíli spadá to do dezinformací, do dezinformací nebo nebo ne. Takže ta nálepka je super pro, pro všechny ty, kteří chtějí někoho eh, diskvalifikovat z té eh, veřejné diskuse. Eh, samozřejmě to je nepříjemné pro toho, kdo tu nálepku chytne. Typicky bych dal do éteru, do éteru eh, takový dotaz, jestli ta demonstrace, ke které se v neustále vrací, jestli byla pro ruská nebo ne. A jestli to, že to někdo nazve, že je proruská demonstrace, tak jestli není šíření dezinformací. Jak se to pozná? Byly tam vlajky, nebyly tam vlajky, byl tam obsah, který jakoby směřoval, že to byla proruská demonstrace, nebo je to jenom nálepka, která má diskvalifikovat ty lidi, kteří šli na to náměstí. Já se vždycky primárně chci zastávat těch lidí, co šli na to náměstí. nikoli primárně těch organizátorů. No, a já jsem při té příležitosti narazil, že ministerstvo, narazil na to, že ministerstvo vnitra mi takovou příručku. Je fakt jako báječná a popisuje, jak vy poznáte ty dezinformace. Já se v příštím díle k tomu detailně vrátím, ukážu vám ji tady, má 24 stránek a možná si ji probereme do většího detailu, ale dneska mě tam zaujaly dva momenty, které bych vám chtěl zde sdělit. prvé si máte dát pozor na to, aby někdo, a poznáte tím dezinformaci, že někdo manipuloval s fotografií za použití Photoshopu nebo nějakého jiného grafického programu. Tady bych chtěl říct, že s fotkami se dnes manipuluje docela běžně, třeba v reklamách, v tom případě každá reklama je manip manipulace a dezinformace. Stejně tak i v kampaních v, v, pro politické strany nebo politických stran nebo samotných politiků. Nevím, jestli tohle je zrovna to správné dělítko. Jakkoliv lidé si mají dát pozor, nevím, jak to poznají, ale neznamená to automaticky, že to je dezinformace. On to vlastně dneska používají v zásadě všichni. Nemělo by se. Mimochodem, za mě je třeba manipulace práce s titulkem, práce s popisem pod fotkou když už jsme teda u toho, protože často to neodpovídá celému e, textu. E, druhá rada je, e, že máme najít zdroj, jestli tam není někde schován e, a, a, když tam není uveden, tak už je to v zásadě jakoby dezinformace, zjednodušeně řečeno. No, on je někdy problém, že totiž tu dezinformaci sdílejí i e, třeba vládní politici, jak vám za chvilku ukážu v podrubrice dvojí metr. Tak je to potom dezinformace, nebo ne? Mám to brát jako zdroj, že to řekl nějaký politik, vládní politik, že to je v pořádku, nebo že to vyšlo v mainstreamové médiu? Je to ten správný zdroj? Kdybych chtěl být trochu ironický, sarkastický, tak bych řekl, že když budu opakovat všechno, co se napíše na webu Forum 24, tak vlastně pro ten mainstream a pro tu Twitterovou bublinu neudělám chybu a ještě dostanu pochvalu. Tak. Takže k příručce se vrátím příště. Zároveň bych chtěl zopakovat to, co tady říkám celou dobu, že jsou vlastně dvě takové, nebo dva druhy takových dezinformací. Ty špatné, které se jakoby nelíbí, které, na které je potřeba upozorňovat, a pak ty, řekněme, správné, které tak jakoby se mají promlčet, když už se teda dostanou ven, protože jsou vlastně správné. No a já jsem na jednu takovou jakoby správnou narazil. A to je tento článek. Západní rozvědky věděli, kdo stojí za sabotáží Nord Streamu. Kvůli Ukrajině to tajili. Západní zpravodajské služby věděli o tom, kdo stojí za explozí plynovodu Nord Stream na dně Balského moře. Rozhodli se to ale utajit, aby ochránili Ukrajinu. Sabotáž měla zosnovat vlivná soukromá osoba z Ukrajiny, která nemá vazby na prezidenta Zelenského. Nevíme, jestli to je pravda nebo ne, ale už jenom to, že ta informace jakoby se dostala ven a tady je ten článek, který to popisuje, tak co my všechno nevíme, že se odehrálo a kdo zatím stojí? Je to, je to byla to dezinformace, když někdo na začátku řekl, kdo zautočil na Nord Stream 2? nebo to byla informace, která se v té chvíli nehodila pustit ven. Vidíte, to jsou samé otázníky. Těch kategorií je e, nekonečně, nekonečně mnoho. Proto za mě, a já říkám to konzistentně od začátku, je celkem nebezpečné tímhle tím způsobem, tím kobercovým náletem bojovat proti takzvaným dezinformacím. No a když jsme u toho, tak abych to ukončil, tak boj s dezinformací vlastně vyvolává v té společnosti zřejmě to, co někteří, neříkám všichni, chtějí. Vyvolává strach z lidí, aby neříkali nahlas svoje názory. Tady jsou výsledky průzkumu od Sanepu. První otázka, bojíte se někdy otevřeně vyjádřit svoje názory? 54,7% říká, že ano. Takže my jsme tři 30 let po revoluci se dostali k tomu, že někteří lidé, více než polovina, se bojí říkat svoje názory. No a když se potom podíváte, o kterých tématech se bojíte veřejně vyjadřovat, tak jsou to ve ta témata, která tady točíme furt dokola. Migrace, zdravotnická opatření, očkování COVID, pohlaví gender, to je politická korektnost, volby. A pak už je ten schod, jak tam vidíte, a pak je náboženský, je náboženství historické události, pak už v zásadě nikdo strach nemá, nebo ne takový. To znamená, že ty první čtyři, migrace, COVID, politická korektnost, případně volby, tak vévodí, vévodí tomu. No, Protože ty výsledky příliš pozitivní nejsou, jak vidíte, takže já očekávám a mám pocit, že už jsem to někde i zaznamenal, že někdo přijde s tím, že samotný SANEP šíří dezinformace o tom, jak mají lidé strach a samotná ta agentura, že není důvěrhodná, protože ty výsledky se někomu nehodí do krámu. Takže tohle to lze očekávat, tak co s tím, prostě je potřeba na to neustále upozorňovat a bránit se tomu, protože pro Českou republiku, pro nás, kteří jsme to zažili, byť já jako dítě před rokem 89, tak ten potenciální nástup cenzury, i když se tak nebude jmenovat, tak je nebezpečný. Takže jestli si to dělají v Německu nebo ve Francii nebo ve Spojených státech, klidně, ale my jsme na to přece jenom citlivější. Tak a my jdeme dál. V této rubrice jsem si pro vás připravil kontrolu pladeb záloh na energie, protože se neustále na to ptáte. A vezmeme to sručně. Tady vidíte a pod videem najdete potom odkaz na, na stránky ERU, Energetický regulační úřad, který připravil takovou já nevím řek, aplikaci, je, to, je tam i Excelovská tabulka, jak si zkontrolovat zálohy za energie. Je tam takový kalkulátor. Vy, vy, vy do něj vy do něj, vkročíte, vědete, pak se proklikáte do Excelovské tabulky, kde jsou ty kalkulátory, kde si můžete takhle spočítat elektřinu, plyn, spotové ceny, pevné ceny a tak dále. Vyplníte tam produkt, využití, cenu, kterou máte tu poslední známou, kolik, kolik přibližně platíte za rok. Ono vám to potom orientačně spočítá ty. Ty zálohy. Myslím si, že zbytečné, abych tady to zdržoval. Opravdu využijte ten odkaz, klikněte si tam na to, vyplňte všechny ty údaje. Myslím si, že jako další informace pro vás, abyste si zkontrolovali, kolik platíte ty zálohy, je to celkem užitečné. Troufám si říct, že spousta zná, co platíme zálohy, takže budeme potom dostávat něco zpátky. Aspoň takhle to já doufám, předpokládám, protože ten nárůst byl extrémní a dneska už ty ceny zase, zase klesly. Tak je dobré si, si tohle spočítat už jenom proto, že by se dalo třeba s těmi energetickými společnostmi vyjednávat i do budoucna, aby ty zálohy více odpovídaly té spotřebě a té ceně. Protože to, co se odehrál, ten skok v tom minulém roce, způsobil právě extrémní navýšení záloh. A některé rodinné rozpočty už to nezvládají. Tak, a my jdeme dál. A začneme vznikem ministerstva přátelství. Nevěříte? Přečtu vám. Francouzský filozof volá po změně vztahu, žádá vznik ministerstva přátelství. Takže zatím ve Francii. Já jsem vás trochu napínal, abyste se třeba trochu báli, že by to vzniklo u nás. Eh, francouzský eh, filozof považuje budování života na základě blízkých přátelství na místo rodiny nebo milostných vztahů za nezbytný akt rebelie. Vlády by podle něj měly zřídit ministerstva přátelství, která by radikálně přehodnotila způsob uspořádání společnosti. On totiž pochybňuje společenský tlak, který podle něj klade rodinu a romantické vztahy na první místo. Větší důraz na kamarádství by podle něj zaručil ukončení tyranie, to je fakt vtipný, kultury brzkého ranního vstávání. Představte si, čím se dneska ti lidé zabývají. Za mě to jednoznačně všechny tyhle nápady spadají do, do, toho, do té politické hyperkorektnosti. Konec konců minule jsme tady měli speciální genderové nějaké ministerstvo takže, takže jen, tak, jen tak dál koukám, že to je nekonečné téma. No a druhou věc, kterou pro vás mám, je, že vám tady postupně představím 270 identit, jak jsem vám slíbil minule, a, a vždycky tomu po deseti. Takže máme na sedm dílů, co dělá, vždycky vám přečtu ten název. Jestli jsem to přečetl špatně, tak se dopředu omlouvám a vždycky vám popíšu, co to je za osobu. Takže začneme prvních deset, jdeme na to. A gender osoba, která se nestotožňuje s žádným pohlavím, je tedy zcela bez pohlaví. Androgyn, tyto osoby změnu pohlaví nepodstoupily, ovšem od narození je doprovází nejrůznější výrazné prvky opačného pohlaví. Abime, abime gender, nekonečné pohlaví, které může být kombinováno s jiným. Adamas gender osoby odmítající kategorizaci. Aero gender pohlaví, které se mění podle okolí. Aesthetic gender druh pohlaví odvozeného od estetického hlediska. Affectu gender osoby, mě, osoby mění své pohlaví na základě svých nálad a výkyvů. Agender, agender nebo agender flux, Říkám, možná to neumím přesně přečíst, tak se omlouvám. Kombinace pohlaví bez identity s občasným přikloněním se k jiným genderovým identitám. Alexi gender osoba s proměnlivou genderovou identitou, kterou nemůže specifikovat, a alius gender toto pohlaví se vymyká sociálním genderovým typům, není ani mužské, ani ženské. Tak to je první deset, příště si zasedáme dalších deset. Dohromady jich je 2,70. A my jdeme na podrubriku dvojí metr. V podrubrice dvojí metr se budu věnovat opět těm dezinformacím, aby se nám ty jednotlivé rubriky propojily, jak jsem slíbil. A ukážu vám tady příklad něčeho, co za mě teda dezinformace je, ale samozřejmě se to za dezinformaci nevydává, protože to je ta správná. No, jsme u té kategorie na začátku. Senátor TOP 09 Tomáš Černín napsal v souvislosti s e, účastí děkana Ševčíka na té demonstraci a s tím, že on požádal rektora e, o víc času na rozhodnutí, jestli bude rezignovat nebo ne, e, dal tweet. Prostředí na každé vysoké škole musí být otevřené různým vědeckým názorům. Každý akademik svým chováním nezastupuje jen sebe, ale celou instituci v níž působí. Strhávání ukrajinských vlajek z budovy Národního muzea a účast na protiruských akcích však nemá s akademickou svobodou nic společného. A můj dotaz, já jsem mu tam napsal, on mi neodpověděl, pan senátor, jestli skutečně Děkan Ševčík strhával vlajku z budovy Národního muzea. Za mě nestrhával, ani k tomu nevybízel. Že by třeba slovně. jo? To znamená, je to nějaká zkratka, já tomu rozumím, ale je nepravdivá. Takže když už tady teda jsme tak pintlich na všechny ty dezinformace, tak e, jestli tam děkan Ševčík byl náhodou, nebo tam byl po celou dobu, jestli ho někdo požádal o pomoc a on tam šel, e, nebo tam šel programově, to nevíme. Ale určitě víme, že nestrhával vlajku, ani k tomu nevybízel. A přesto to napíše, strhávání vlajek z budovy Národního muzea a účast na protiruských akcích, zase je otázka, byla to protiruská akce nebo ne, zase je to nějaká nálepka, nemá s akademickou svobodou nic společného. Takže ten, kdo by nevěděl, jak to tam vypadalo, tak by nabil dojmu z tohohle tweetu, že tam šel děkán, který se snažil strhávat, někam vylezl a snažil se strhávat od někud vlajku. Jo, dokonce bych řekl ne, že vybízel, strhával, jo, protože tam je napsaný strhávání vlajek. Takže za mě tohle z toho dezinformace, ale nikdo to moc neřeší, protože je vlastně tím správným směrem. No a tím jsme zase u toho jádra problému. Tak budeme řešit dezinformace všechny, nebo žádné, nebo některé, selektivně. Jo, za mě problém. Druhá věc týkající se dvojího metru. Tak, dvojí metr a blokování bych to nazval. Blokování. Patří blokování ulic, silnic, úřadů, do repertuáru akcí nebo nepatří. A zase. Za mě dvojí metr, buď ano, nebo ne. Já rozumím tomu, že tam je nějaký test proporcionality, z hlediska toho, jaký je cíl té akce, co ta blokace způsobí a podobně. Ale podívejme se, jak se to komunikuje. Tak demonstranti na Václaváku. Jindřich Reichl je vyzval, že pokud vláda nepřistoupí na požadavky, tak začne blokovat úřady. Já jsem v pořadu u Česmíra Strakatého řekl, že s tím zásadně nesouhlasím. Proč? Protože principiálně nesouhlasím s blokacemi, jako takovými. Konzistentně. A je mi úplně jedno, kdo k čemu vyzývá. Tak, tady ale se to vlastně zasedalo jednostraně. Jo, protože hrozí blokace úřadu. Jak říkám, já s nimi nesouhlasím. Ale při té příležitosti jsem si nemohl nevzpomenout, že aktivisté svého času blokovali, jak tady vidíte odkaz, blokovali vstup novému ombudsmanovi Stanislavu Křečkovi. Takže, jo, takže už tady blokace jako úřadů nějaká byla někdy. Jo? Není to novům. Prostě byl zvolen Stanislav Křeček a aktivisté mu zablokovali vstup do jeho úřadu, do Kanceláře. Stejně tak, jako aktuálně se blokuje magistrála od, od neziskové organizace nebo aktivistů poslední generace, je to hnutí hnutí poslední generace, která omezila opakovaně provoz na pražské magistrále a bojuje za to, aby po celé Praze se jezdilo třicítkou. Tak zase, je to správně, je to v pořádku nebo ne? Za mě ne, protože si berou za rukojmí řidiče, kteří jdou do práce, bezou děti do školy, možná třeba do nemocnic. A podle mě neobstojí ani to, že vlastně oni nechávají jeden pruh e, volný, jak tam vidíte z té fotky. To znamená, za mě blokace ne, za mě blokace ne, ale všechny. Ne, že to takhle selektivně, e, selektivně budu rozdělovat. Tak a my jdeme na poslední rubriku. A ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí, konkrétně z Twitteru, jsem si vybral Tomáše Koudelku. Ale než se k němu dostanu, tak udělám takovou genezi toho, co on napsal, abyste pochopili ten kontext. Já byl minulý týden u Česmíra Strakatého v prostoru X. Udělali jsme rozhovor. Najděte si ho, podívejte se na něj, jestli se povedl nebo ne, nechám na vás. Nicméně, Oni to doprovodili fotkou, kterou za chvilku uvidíte, za kterou se mi později jde na to Čestmír Strakatý omluvil. Omlouvám se Patriku Nachroji za fotku, kterou jsme k videu dali. Popravdě nás nenapadlo, jaké reakce opět přijdou. Byla to chyba. Útoky na Patrika vypovídají hlavně o lidech, kteří je píšou. Jsme lepší než oni, tady zjevně opravdu neplatí. Napsal, já jsem mu poděkoval. Teďka vidíte tu fotku, kterou oni použijí. Já tam takhle něco vysvětluji, ukazuju. A byly na to jako hahaha, ha, ha, jakoby vtipné komentáře. Upřímně, já už jsem na to byl zvyklý, takže mě to ani nenapadlo to nějakým způsobem řešit, takže mě opravdu potěšilo, že, že to tam oni v redakci jako navnímali a že takhle fakt veřejně se omluvili. Co mě ale zaujalo, byla reakce tady velkého aktivisty na Twitteru Tomáše Koudelky, protože se do tohohle z toho zapojil třeba i Jindřich Šídlo který napsal, vykašli se na to, je to ubohost a tak dále. Já všem jako v tomhle tom děkuju, ale fakt jsem to upřímně neřešil, protože už jsem fakt jako na to zvyklý. No a Tomáš Koudelka napsal, a to mě zaujalo, proto je to v této rubrice, úplně stejně ubohé jako to, co předvádí Patrik. Dnes a denně tady a v politice. Akorát teda dělat si prdel, čtu, jak to tam je, z jeho vzrůstu je absolutně neškodné, to je ta zásadní věta, na rozdíl od toho, co dělá on ale budeme si hrát na vyvažování Ameriky dušíny. Takže, vážní přátelé, tady to máte. Je to stejně jak s těma dezinformacemi. Když jdou tím správným směrem, tak nevidím, neslyším. Když jdou tím špatným směrem, tak se do toho opřít. A tady politická nekorektnost, to není politická nekorektnost, to je urážení. Někdo je malý, tlustý, brýlatý, homosexuál jiné barvy pleti, náboženství. To, přece to, to jsme řekli, to přece není ta politická korektnost. To je prostě bohapusté urážení. Já to už neřeším, že člověk už se na to zvykne. Ale přečíst si větu, akorát teda dělat si prdel z jeho vzrůstu je absolutně neškodné. Jinými slovy, tento aktivista, který by se zlobil uh, úplně u čehokoliv, včetně podle mě i té informace o ministerstvu přátelství, že se tím dotýkáme někoho, uh, kdo nemá rodinu nebo nemá děti a tak najednou je to absolutně neškodné, to znamená, urážet druhé proto, jak vypadají, je absolutně neškodné. Říká ten, který bych skoro řekl, že na vrcholu těch aktivistů na Twitteru, který prostě každého uráží v momentě, kdy si dovolí říct nějaký jiný názor na politickou, přepjato, politickou hyperkorektnost a přepjatost na to. Takže za mě. Za mě takový zajímavý komentář v kontrastu v kontrastu s tou omluvou od Česmíra Strakatého. To je tam, to mě tam na tom zaujalo. Tak, já se s vámi loučím, opět připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, jak se ukázalo v tomto případě také, a těším se na vás příští týden. Mějte se moc hezky.